Ahoj, jak se máte? Je mi to úplně jedno. A to jsou tvé sánky. To jsou tvé sánky, půjč nám je. Kluky, pojď. Kluky, klepa. To je lajna, hoši. Tohle je lajna. To je hlava velká škoda od klepy. Myslím, že to je všechno velká škoda. Doufám, že tam mají dobrou zmrzlinu. Mohl bych mít ty kaviárové toasty? Ty vole. Smrta je něco? No tomu je teda. Kočička se tedy chytla pejska, pejsek Aničky. Anička se chytla babičky, babička dědečka a dědeček řepy. A zase táhli. Táhli, ale řepu nemohli vytáhnout. Serem na to, co je! Vymáčni spojku, nemlatěma dveřma. Vymáčni spojku, zařad první převodový stupeň. No a kromě jídla, jaké jiné záliby? Sex. Co? A spánek. Záchod. Bouraj. No jo. Udělaj splachovací. Ale hlavně si myslím, že... Co zápraží? Vybetonujeme. No. A co anglický trávník, že by nebyl? Hej, to bys to musela vidět. To je prostě jako... To nepochopíš jen. Love is in the air. Everywhere I look around. A few moments later. Surprise, motherfucker. Ale maminka nám to neřekla. Leží krásně, nebe změnilo se v tone v plnou vláhy. Samo to auto je kundola. Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Just shake that ass, bitch, and let me see what you got. Můžeme tady nebejt jako bulvár a nemít tabulku na jedno téma, tak na půl roku. Já bych třeba s tabulkou udělala a vždycky přišla tréninka. Takže ty, jdeme. Levá průdařka namotivovaná na dnešní výkon, ta to tam prostě dala a pravá prostě nestačila. To by bylo jako... Ten sýr udělala moje žena. Je z mléka z jejího cecku. Uteč, Foriste, utíkej, rychle! Ty jsi blbej! Alenka? A co tam čučíš? Ty prdku malej. Takže bychom Bernardu. To mohli zakončit tím, že se domluvíme. Ty jsi kačina taková kráva. Let me take a selfie. Co to žereš? Tak mu to řekni, já nemíním, aby mi rovná na starší, já chci, aby tam mohli zkrátit chlapce ty starší. Nemáš na lepší jídlo, nebo co? Myslím, že bez pásku. Jsou moc dobrý. Proč to jíš ty holčičce, to je dětský jídlo. Vyhodnění, Honza, jo? To možná odpovídá, no. Neposlušné tenisky já mám.
Tak co, jak pouštíte draka vy? Já v tom mám jasno. Kluci, ještě na nás! Jmenuje se Radek, má tu se krásnej zadek. Teplou uši přihřáté, za chvíli se mi tady budete cicmát. Maria, pane, co to je, co to je? Jelen vří, ty vole. Kurva, to je paržák. Tady vidím velký špatný. Stupněňa lampa! Stupněňa lampa! Já bych si půl prdol, že mám to. To nevadí, on je... On to má rád. Jsme krásný, happy, teď nemůžu. Dělej, pojď! Vemte si jednu věc, kdy tady bývá on takovýhle humor na tom tréninku. A krásná ves je, jste nejlepší, hej, jste nejlepší, hej, jste nejlepší.